a čekání diváků na jediný gól na 5 hodin a 10 minut. Mane Biesbruck čaroval v nastaveném čase při šancích obránce Ozolinče. Roa pochytal 65 ran Panterů. Ve druhém prodloužení pomohla Van Biesbruckovi k fantastickému výkonu horní tyčka při střele Adama Dedmarše. Na začátku třetího prodloužení prošla střela německého obránce Uwe Krupa, která uzavřela hokejovou sezónu. Colorado zvítězilo nad Floridou 1-0, celkově 4-0 na zápasy. Nejužitečnější hráč playoff, kapitán lavin Joe Sakic, zvedl poprvé v historii klubu Stanleyův pohár. Reprezentace České republiky porazila ve třetím utkání mistrovství světa a Evropy v hokejbale mužů v Bratislavě dosud neporažený celek Kanady 6-3. O vítězství se nejvíce zasloužil hetrikem Jan Čaloun. Další branky přidali Petr Kaňkovský, Marek Neveselý a Pavel Háva. V utkání, které sledujete, porazilo Slovensko Švýcary 5-0. Právě náš zápas s domácími hokejbalisty rozhodne o titulu mistra světa. V Prostějově a Přerově bylo dnes rozehráno tenisové mistrovství republiky smíšených družstev KB Cup 96. V prostějovské skupině proti sobě nastoupili obhájce titulu TK Prostějov a Eurotel Praha. Domácí Jiří Novák si poradil s Milanem Vopičkou a přispěl tak k vítězství svého týmu. Na vedlejším dvorci se utkali Olymp Gity Praha a TK Checkpol. Zástupkyně Olympu Radka Bobková dále od kamery porazila Petru Kučovou i její zásluhou si Olymp připíše první bod. Vítěze skupiny čeká páteční finále s vítězem z Přerova. Ani dnes nebude na závěr chybět předpověď počasí na zítřek. Ode mne je to vše. Hezký večer. Střední Evropu ovlivňuje slábnoucí oblast vyššího tlaku vzduchu. V noci bude polojasno až oblačno s četnými bouřkami. Teploty během noci poklesnou na 19 až 15 stupňů Celsia. Zítra bude polojasno až oblačno, postupně od severozápadu přibývání oblačnosti a na většině území přehánky a bouřky. Bude vát severozápadní vítr průměrnou rychlostí 4 až 8 metrů za sekundu a v bouřkách přechodně zesílí. Nejvyšší denní teploty se budou pohybovat mezi 24 až 28 stupně Celsia.